Uživatelé iPhoneu a Apple Watch se konečně dočkali a od dnešního dne od 6. hodiny raní mohou využívat služeb Apple Pay. To znamená bezkontaktní placení telefonem nebo hodinkami. Služba byla před více než 4 lety oficiálně spuštěna v USA a v České republice jsme si tak museli chvíli počkat. Na konci roku 2017 s vlastním placením telefonem přišel dokonce Google. Služba se jmenuje Google Pay a funguje víceméně obdobně. Nyní se podíváme na to, které banky službu podporují a jak ji aktivovat. Nebudeme vás držovat a podíváme se rovnou na proces aktivace. Nejdříve si ale projdeme výčet bank, které službu podporují. Řadí se tam MBank, AirBank je AT banka, Česká spořitelná, Moneta, Komerční banka, případně jestli jste klienty Twista a benefitů od Edenred. Stačí pak vlastnit iPhone s NFC, což je každý od iPhoneu SE a iPhoneu 6 výše. Všechny tyto iPhony nabízí NFC čip a je tedy možné využít u nich platby skrze Apple Pay na bezkontaktních terminálech. Abyste mohli kartu do iPhoneu přidat, je potřeba mít vlastní Apple ID účet, což je naprostý základ. Dále je třeba otevřít aplikaci Volit a kliknutím na symbol plus spustit skenování. Z karty se během chvíle načtou všechny potřebné údaje, které je možné i dodatečně manuálně upravit. Ručně je nutné vložit CVC kód, případně CVV kód. Na základě vaší banky se spustí ověřování karty. Přijde vám SMS klíč, potvrzení nějakých podmínek, případně e-mail. Například u Twista ale žádné potvrzování nutné není. Pokud se nepovede hned na poprvé, nezoufejte a vyzkoušejte přidat kartu podporovaného subjektu později. V reálné nevýhodě jsou prozatím jen klienti České spořitelny, kteří vlastní kartu Mastercard. Tu půjde přidat až v průběhu března. Přidáno, ověřeno, tak můžeme vyrazit k jakémukoliv bezkontaktnímu terminálu. Platba proběhne na jakémkoliv bezkontaktním terminálu, tedy všude tam, kde platíte vaší bezkontaktní kartou. Abyste mohli zaplatit, stačí dvakrát za sebou stisknout domovské tlačítko v případě telefonu Stač ID. V případě telefonu s Face ID musíte dvakrát stisknout zamykací tlačítko. iPhone si otiskem nebo skenem obličeje ověří, že jde o vás, a následně jí stačí přiložit iPhone k terminálu. Pokud vás Face ID nepozná, stále můžete zadat číselný PIN. U Apple Watch pak stačí dvakrát stisknout tlačítko pod korunkou. Pro platby pod 500 korun u Google Pay nemusíte ověřovat. Ovšem, Apple funguje jinak a jakoukoliv částku musíte vždy ověřit, jak jsme právě zmínili. Výhodou ovšem je, že nemusíte být připojeni k internetu. Špatnou zprávu máme pro ty, kteří se těšili na spuštění služby Apple Cash, tedy kdy si můžete posílat finance mezi uživateli. Tato služba u nás zatím dostupná není a nebude. Tímto samozřejmě nekončíme. V dalším videu se podíváme na to, jak platit přes Apple Pay. Na internetu, například v nějakém e-shopu. Pokud vás zajímá více informací o bezkontaktním placení a Apple Pay obecně, najdete je na nearfield.cz a samozřejmě také na MobileNetu.